Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Na začátku této křížové cesty se spolu zamyslíme nad krátkým příběhem. Malý chlapec, plný rozmanitých nápadů, jak se hrát, netrpělivě čekal, kdy se otec vrátí z práce domů. Otec měl však dlouhý den a doma zoufale toužil alespoň po chvilce oddechu. Chlapec znovu a znovu tahal otce za nohu a pořád navrhoval nějakou společnou zábavu. Nakonec totálně rozmrzelý otec vytrhl z časopisu obrázek světa a roztrhal ho na cimpr-campr. Tady máš, řekl a podal chlapečkovi cáry spolu s lepící páskou. Poskládej ten svět dohromady. Och, konečně chvíle klidu. No, o několik minut ho vyrušil znovu. Stál před ním a v ruce držel pomačkaný, ale celý obrázek světa. Synu, to je neuvěřitelné. Jak jsi to dokázal? Bylo to snadné, odpověděl chlapec. Víš, na druhé straně byl obrázek člověka a jen co jsem poskládal toho člověka, měl jsem i obrázek světa. Jednoho dne se podíval náš nebeský otec z nebe zdolu a uviděl rozbitý svět. Svět, který rozbili na milion kousků smrtícím kladivem hříchu. Bůh však miloval svět a lidi v něm natolik, že neváhal za něj obětovat vlastního syna. Ježíši, pomoz nám, abychom si touto křížovou cestou vyprosili odpuštění za naše hříchy i za hříchy celého světa. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. První zastavení odsouzení. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Mexiko 1921. Pronásledování proti křesťanům vrcholí. Mladého Mexičana Alvareze odsoudí na smrt. Příčina? Vláda zakázala veřejně se přiznat ke Kristu a on to udělal. Když vynesli nad ním rozsudek, požádal v žaláři o inkoust, pero a papír a napsal poslední dopis své snoubence. Píše v něm. Mařenko, měl jsem tě stále rád. Nezazlívej mi však, že Krista miluji ještě více. Nezapomeň dnes na svého Alvareze. Nezapomeň dnes o 3:00 odpoledne. Tehdy smrtí dosvědčuje svou lásku k Ježíši Kristu a k jeho věčné pravdě. V jeho evangeliu jsem našel světlo, které ozářilo celý můj život i moji smrt. Mexičtí katolíci přinesli později Alvarezu v list Píovi 11. Papež k němu napsal: Krev mučedníků je semenem nových křesťanů. Nám však Alvarez odkazuje: Já umírám za Krista a za jeho pravdu. Vy mějte sílu za něj žít. Ježíši, i tebe neprávem odsoudili na smrt mé hříchy. Pomáhej mi žít tak, abych vždy pevně a vytrvale kráčel za tebou. Amen. Ježíši ukřižovaný, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když bděl v Getsemane sám. Byl jsi tam, když bděl v Getsemane sám. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když bděl v Getsemane sám. Druhé zastavení, kříž.
Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým hříchem si vykoupil svět. Dědeček šel s Michalem na procházku. Bylo studené zimní odpoledne. Michal se těšil na led a na sníh, poskakoval a podupával. Dědeček šel s úsměvem, ale namáhavě za ním. Měl nemocné, velmi nemocné srdce. Michal chtěl jít k rybníku, byl zamrzlý. Zde se musí ohromně bruslit, křičel Michal. Chtěl bych aspoň trochu uklouznout. Dědeček ho varoval. Stál těsně na kraji, když už Michal byl oběma nohama na ledě. Pojď se, Michale. Volání starého pána přišlo pozdě. Michal vykřikl, led se pod ním podlomil, rukama se zachytil o kraje. Dědeček rozechvěním nastrčil chlapci hůl a ze všech sil ho táhl z vody. Stařeček potřeboval všechny své síly, aby se sám udržel na nohách a aby v rukou udržel hůl. Podařilo se. Rychle, rychle domů, spěchali, jak jen mohli. Chlapci pomohla horká koupel a postýlka, aby se dostal z potíží. Ale pro dědečka byla ta příhoda osudná. Prudký srdeční záchvat mu vzal život. Smutek jeho drahých byl nesmírný. Po čase chtěli rodinní příslušníci odklidit nebo rozdat věci, které patřily starému otci. Michal se strnulou tváří přihlížel. Ne, vykřikl, tu hůl nemůžete zahodit, ta patří mně. S nimi dědeček zachránil život a svůj přitom ztratil. Zatímco budu živý, budu ji mít u sebe jako znamení jeho lásky ke mně. Znamením Ježíšovy lásky ke mně je kříž. Ježíš ho bez reptání bere na svá bedra. Ježíši, nauč i mě každý den s ochotou a bez reptání brát svůj kříž na ramena. Amen. Ukřižování Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj pán. Třetí zastavení, první pád. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Jeden cestovatel se jednoho dne vydal na poušť. Jak tak kráčel v žáru slunce po horkém písku, uvědomil si, že ztratil správnou cestu. Voda se mu už minula a on pociťoval stále větší a větší žízeň. Síly ho opouštěly a netrvalo dlouho, když bezvládně klesl k zemi. Ležel tam celé hodiny smířený se svým osudem. V té chvíli zavládlo v poušti hrobové ticho. Jak tam ležel, zdálo se mu, že kdesi v dálce za dunou slyší zurčení potůčku. Tato naděje mu dala novou sílu. Vstal a pomalu kráčel za tichým zvukem. Takto našel oázu s vodou. I my si možná myslíme, že naším pádem do hříchu se vše končí. Ale právě pád nám může ukázat oázu Božího milosrdenství. Ježíši, ty jsi bezmocně klesl na zem a opět si vstal. Tvá láska k nám tě poháněla dále. Pomáhej i mně, abych uměl po každém pádu znovu vstát. Amen. Ježíši ukřižovaný, smiluj se nad námi. Jsi tam, když byl Petrem zapírán. Byl jsi tam, když byl Petrem zapírán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni.
si tam, když byl Petrem zapírán. Čtvrté zastavení, Matka. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Na železniční stanici přicestoval 20letý mladík, který ve válce ztratil obě oči. Na stanici ho čekala matka, která o tom nevěděla. Vlak zastavil. Matka hned spatřila svého syna a prodírá se mezi cestující k němu. Vidí, jak mladý voják pomáhá jejímu synovi sestoupit z vlaku. Voják ho pak silně drží za rameno a její syn nejistě kráčí po nástupišti. Matka přiběhne k němu, zadívá se do jeho tmavých brýlí a osloví ho. Mladík stáhne ruce, hledajíc svou matku. Tehdy si matka začne uvědomovat synovu tragédii a zvolá: Synu, co se ti stalo? Ani mě nevidíš? Mladík se matce vrhne kolem krku a říká jí: Maminko, nevidím tě, jsem slepý, ale cítím, že jsi tu. Ježíšovo setkání s matkou vráží do jejího srdce další meč bolesti. Ježíši, přítomnost tvé matky a její blízkosti dodává sílu a odvahu jít dál. Pomáhej mi, abych si se svými kříži vždy více uvědomoval blízkost mé nebeské matky. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Páté zastavení, Šimon. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Stu Weber si vzpomíná na chvíle prožité v základně amerického vojska. Mimo jiné píše: Běhávali jsme každý den, ale toto bylo něco zcela jiného. Potili jsme se od té doby, co jsme ještě před svítáním vystoupili z vagónu, ale nyní se již podvalil z každého póru těla. Ovšem, byla to součást fyzického výcviku amerických rangerů a s námahou jsme museli počítat, dokonce i s vyčerpáním. Jenže toto ráno nebylo stvořené na ranní rozcvičku v tričkách a s výkřiky hurá. Běželi jsme v plné polní. Jako obvykle příkaz zněl: Odjíždíte spolu, máte se držet spolu, pracujete spolu jako jedna jednotka a spolu se i vracíte. Pokud se nemáte vrátit spolu, vůbec se nevracejte. Kdesi na silnici uprostřed mlhavého pocitu bolesti, žízně a únavy můj mozek zaregistroval v souvislosti s naší formací cosi zvláštního. Dvě řady přede mnou jsem si všiml jednoho chlapce, jak vypadl z rytmu. Byl to urostlý, ryšavý chlápek jménem Sanderson. Zabíral nohama, ale nedařilo se mu držet krok s ostatními. Pak se mu začala kymácet hlava z boku na bok. Ten chlap se trápil. Byl na konci se silami. Aniž porušil krok, Rangers po Sandersonové pravici se natáhl a sebral vyčerpanému muži pušku. Jeden z Rangererů nyní nesl dvě zbraně, svou a Sandersovu. Na chvíli se mu ulevilo. Ale potom, přestože běžel spolu s oddílem dál, klesla mu dolní čelist, oči strnule civěly před sebe a nohy zabíraly mechanicky jako písty. O chvíli se mu znovu začala kývat hlava. Tentokrát se k němu natáhl ranger zleva, složil Sandersonovi z hlavy přilbu, zastrčil si ji pod paží a běžel dál. Vše fungovalo. Naše Kanady mlátili do prahu cesty těžkým souzněním. Sanderson trpěl. Opravdu trpěl.
Prohýbal se, ale nepadl. Dva vojáci za ním mu vzali ze zad batoh a každý chytil jeden popruh. A oddíl běžel dál. Celou cestou až do cíle. Zůstali jsme spolu, vrátili jsme se spolu a všichni spolu jsme byli z toho silnější. Ježíš přijímá pomoc od neznámého muže Šimona. Ježíši, uč i mě podávat svou pomocnou ruku těm, kteří jsou odkázáni už jen na sebe. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Šesté zastavení, Veronika. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Slavná nositelka Nobelovy ceny matka Teresa obvazovala jednoho dne v indickém slumu rány na smrt nemocného malomocného. Americký turista, který ji při její hrozné práci sledoval, ji požádal, aby mu dovolila vyfotografovat ji. Matka přivolila a turista, který viděl, s jakou něhou tato matka chudých obvazuje krvácející a páchnoucí díru na místě, kde měl kdysi malomocný nos, prohlásil: Sestro, práci, kterou děláte, bych nedělal ani za milion dolarů. Ani já, příteli, odpověděla matka Teresa, ani já. Ježíši, pomáhej mi, abych i já dokázal nezišně a s láskou sloužit svým bratřím a sestrám. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Druhý pád. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Loď Titanic, obrovský parník, byla pýchou anglického námořního loďstva. V té době to byla jedna z největších lodí na světě. Vlastnila ji společnost Y Star Line. Pýcha a nezdravé sebevědomí byly doplňkem lodi od samého začátku. Její první velká plavba směřovala ze Southamptonu do New Yorku. Když se loď plavila přes velké ledovce, nesnížila rychlost. Kormidelník totiž dostal rozkaz stále plnou parou vpřed. A najednou se to stalo. Před nimi se vynořil obrovský ledovec. Srážce se nedalo zabránit. Titanic v plné rychlosti asi 47 km za hodinu narazil do ledovce. Ačkoliv loď měla dvojité dno, ledovec její rozřízl bok v délce 100 metrů. Obrovské proudy vody se valily dovnitř. Námořníci rychle spouštěli na hladinu záchranné čluny. Člunů však bylo málo. V hlubinách oceánu zahynulo 1503 lidí. V novinách se objevuje zpráva: Nepotopitelný Titanic se potopil. Pýcha a arogance předcházela pádu na dno oceánu. Každý z nás se tak trochu podobá Titaniku. Pokud se necháme ovládnout pýchou, brzy nás potkají nepříjemné události. Narazíme do života a můžeme se potopit. Ježíši, prosím tě, ty buď mým varujícím majákem na mé životní cestě, abych spoléhajíc se na tebe šťastně dosáhl svého věčného cíle. Amen. Ukřižovaný Ježíši,
smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Osmé zastavení plačící ženy. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. 8. srpna 1945 Hirošima, velké japonské průmyslové město, koupe se v paprscích ranního slunce. V ulicích se začíná každodenní ruch. Děti jsou již ve škole, továrny chrlí oblaka kouře, hospodyně smlouvají na trhu s prodavačkami zeleniny. Najednou se na obzoru zjeví americký bombardér B-29. Paul Types, 29-letý velitel letadla, se dívá na hodinky. Je přesně 9:17. On jediný ví, co v sobě skrývá obrovská bomba připravená pod trupem letadla. Types pomalu stlačuje páku, bomba se uvolní a řítí se na město. Letadlo se prudce vymrští, aby se co nejdříve vzdálilo od místa výbuchu, který nastane až za 43 sekund. Důstojník napětě počítá 41, 42, 43. Co to? Neslyší žádný výbuch, v tom však oblohu zaplaví fialová záře. Zhůru se zvedá obrovská ohnivá koule o průměru asi 600 metrů. Teplota v jejím středu dosahuje 100 milionů stupňů. Je 8 hodin a 16 minut, když B-29 opouští město. Kolik bylo mrtvých v celém městě? Odhaduje se na 100 tisíc a mnozí z těch, co to přežili, nesli až do hrobu následky tohoto jediného strašného výbuchu. Ani další generace nezůstala bez následků. V Hirošimě umírá na rakovinu ještě i dnes 10x více lidí než v jiných japonských městech. Ježíš říká ženám, neplačte nade mnou, ale nad sebou a nad svými syny, protože oni vám způsobí větší bolest než moje utrpení. Tehdy budete rmoutit, když myslíte, že dáváte svým dětem všechno dobré, a oni se k vám postaví zády a přivolají zkázu na sebe i na mnoho jiných. Ježíši, uč i mě oplakávat své vlastní hříchy. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. 9. zastavení, 3. pád. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Augustín se narodil v roce 354. Jeho otec byl členem městské rady a byl pohan. Matka Monika byla zbožnou křesťankou. Ve svém díle vyznání se přiznává k mnohým svým hříchům. Mimo jiné píše, kradl jsem z komory a z rodičovského stolu. Když mě přistihli, raději jsem zuřil, jak bych se měl přiznat. S mladistvými lety přišla i sexuální smyslnost, která ho spoutala až do 33. roku jeho života. Augustin píše, poslepu jsem kráčel dál, byl jsem natolik zaslepený, že jsem se styděl za své menší, nemravné řádění, když jsem slyšel své vrstevníky chlubit se svými většími hanebnostmi. S rozbouřeným vnitřkem se Augustín uchýlil do zahrady daleko od domu.
ve vnitřním boji příkře odsuzoval svou mravní slabost a nízkost, ale před duševní zrak se mu vtíral i starodávné přítelkyně, jeho tělesné náklonosti a požitky, od kterých se neviděl odpoutat. Velké vnitřní pohnutí skončilo přívalem slz, jak říká ve vyznáních. Po obrácení se rozhodl začít žít nový život. V roce 387 přijímá křest, rozdává svůj majetek chudým a později se stává knězem. V roce 396 je vysvěcen za biskupa. Navzdory jeho pohnutému životu, který byl protkán mnoha pády, dokázal Augustín opět vstát a tímto povstáním si zasloužil korunu svatosti. Ježíši, častokrát padám do těch nejhlubších propastí, ale ty mě učíš, že čím hlouběji padnu, tím výš mohu povstat. Prosím tě, chraň mě od dalších pádů, abych šťastně dojel do cíle, kterým jsi ty. Amen. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když klesal pod tíhou ran. Desáté zastavení, strhnutí šatů. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. V jednom ženském klášteře v Polsku byla řeholnice, která oplývala svou neobyčejnou krásou. Zvláště krásné byly její oči. Vypukla válka. V ní byly všechny výsady a ohledy pošlapávány. Zde rozhodovalo hrubé násilí. Nepřátelský oddíl přepadl město i klášter. Velitel si všiml krásné řeholnice. Uchvácen svou vášní, prohlásil představené kláštera, že tato krásná řeholnice musí být jeho manželkou. Když nebude vydána dobrovolně, odvede si ji násilím. A určil den i hodinu, kdy přijde. Všechny námitky i prosby byly marné. Představená s velkou bolestí vše řekla dotyčné řeholnici. Tato byla zpočátku velmi rozrušená, protože byla ohrožena její čistota. Nakonec se uklidnila a řekla představené: myslím, že v klášteře přece zůstanu, velitel si mě neodvede. Co však zamýšlí, neřekla. Před určenou hodinou se odebrala do hovorny, aby čekala velitele. V určený čas velitel vstoupil do místnosti. Zůstal stát jako skamenělý. Od stolu vstává řeholnice a podává mu na stříbrném tácu dvě krvavé kuličky, své dvě krásné oči, které si před jeho příchodem vypíchla se slovy: protože jste našel zalíbení v mých krásných očích, zde jsou. Mě však doufám v klášteře necháte. S hrůzou, ale i s úctou a obdivem se díval velitel na krvavé oči a na prázdné krvácející oční dírky. Hluboce dojatý hrdinstvím řeholnice a její láskou k čistotě opustil klášter. Kéž bychom měli alespoň polovinu té lásky k čistotě, jakou měla tato řeholnice a jakou měly a mají všechny šlechetné duše. Ježíši, ty jsi pro můj hřích žádostivosti a pýchy podstoupil bolestné strhání šatu. Prosím tě, chraň mě od všech hanebných myšlenek a žádostivostí. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Je
11. zastavení ukřižování. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Dominik Savio ležel na smrtelné posteli. Zákeřná choroba mu už dlouho nahlodávala jeho mladý život. Lékař se rozhodl pustit mu krev ze žil. Myslel si, že tak nemoc zastaví. Když se lékař chystal píchnout mu do žíly dlouhou jehlu, vyzval Dominika, aby odvrátil tvář. Dominik řekl, co je taková jehla v porovnání s hřebí, kterými prorazili spasiteli ruce a nohy? A klidně se díval, jak mu odtéká krev ze žil. Snažil se trpět radostně spolu s Kristem. Ježíši, jaké ukrutné bolesti si musel snést při přibíjení na kříž za mě. Naplň mé srdce odporem vůči hříchům, abych vytrvalým sebezáporem neukřižoval sebe sama. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. 12. zastavení smrt. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Začátkem července 1970 zemřela v Caracasu, hlavním městě Venezuely, sestřička Eva. Zkosila ji rakovina krve, leukémie. Do řehole vstoupila jako 18letá a za cíl svého života si vytyčila z lásky ke Kristu věnovat se jiným. A tak zakládá mateřské školy v Caracasu a později v Guatemale. Celé generace dětí projdou jejími laskavými rukami a když vyrostou a stanou se otci a matkami, snaží se jí napodobovat v její mateřské péči o děti. Uprostřed obětavé a nezištné práce jí překvapí leukémie. Přijme ji jako dar z laskavých rukou božích. Den za dnem její život pomalu dohořívá, ale ona nestrácí nic ze svého obvyklého pokoje. Je pozorná ke všem, ba umí s nimi i zažertovat. Když se jí choroba vystupňuje a způsobuje jí velké bolesti, volá už, už. Chce tím jako říci, už to bude, už jdu, Pán už čeká. V posledních chvílích svého života nadšeně zvolá nebe, jakým štěstím je nebe. Ve velkých bolestech si sestra Eva občas i poplakala jako Kristus v Getsemanech. Ale touha po nebi jí vrátila hned klid a vyrovnanost. V naději na nebe tiše zemřela. Ježíši, z lásky ke mně si zemřel na kříži. Dej i mně sílu, poslední hodině svého života úplně se odevzdat do rukou svého Otce. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když na kříži skonal Pán. Byl jsi tam, když na kříži skonal Pán. Nezapomeň na tu chvíli, všichni opustili. Byl jsi tam, když na kříži skonal Pán. Třinácté zastavení, mrtvý syn. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Režisér Peter Horton ve svém filmu Lék popisuje příběh chlapce Dextra, který při transfuzi krve dostává krev s virem HIV. Chlapec nemá kromě své matky nikoho. Všichni spolužáci ho zavrhli. Do děje však vstupuje chlapec od sousedů Erik.
Tento mění celý Dextrův život a život jeho matky. Erik je jediný, který s ním vytvoří nádherný přátelský vztah. Chce Dextrovi pomoci a spolu hledají všechny možné způsoby. Dextrovi však už nikdo pomoci nemůže. Dextr, jediný syn své matky, umírá. Marie drží v náručí mrtvé tělo svého syna. Jaká bolest musela proniknout její srdce v té chvíli. Maria, moje matko, vezmi i mě do svého náručí v hodině mé smrti. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. 14. zastavení, pohřeb. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. Vůbec nechtěla vytočit to číslo. Chtěla zavolat sestře, aby se dohodli na večer. Musí ještě mnohé zařídit, než zase odcestuje domů. Před týdnem pohřbili matku, před pár dny zlikvidovali její domácnost. Bolest byla ještě velmi hluboká. Její ruka instinktivně vytočila matčino číslo, jak to dělávala po celé roky a za poslední týdny každý den. Polekala se a chtěla zavěsit, když si plná strachu uvědomila, že si bude muset poslechnout ta hrozná slova. Číslo bylo zrušeno, ale ruka ji neposlouchala. V těsné telefonní budce jí zalilo horko. Nebyla schopna udělat pohyb. A pak se stalo něco zvláštního. Ve sluchátku slyšela přívětivý hlas slečny z pošty, jak z bezduché pásky říká slova, která nikdy předtím a nikdy potom už neslyšela. Spojení je dočasně přerušeno. Celá překvapená pomalu zavěsila sluchátko a přemýšlela o tom, co právě slyšela. Její mysl se zaměřila na slovo dočasně. Pevně se ho zachytila. Toto spojení je dočasně přerušeno, pomyslela si, jen dočasně. Úřední oznámení se jí stal dogmatickou výpovědí. Jednou se to spojení bude moci znovu navázat ve chvíli, kterou určí Bůh. S útěchou odcestovala domů. Ani Ježíš nezůstal v hrobě. Po třech dnech vstal z mrtvých. Ježíši, dej mi pevnou víru a naději, že se jednou s tebou uvidím tváří v tvář. Amen. Ukřižovaný Ježíši, smiluj se nad námi. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Pane Ježíši Kriste, provázeli jsme tě na tvé křížové cestě až na Kalvárii příběhy našeho života. Viděli jsme tě trpět v nevinných duších dětí, v zarmoucených rodičích, vězněných a nemocných lidech. Naše modlitba bývala dosud taková ubohá, bezbarvá, protože jsme tě uzavírali a viděli uzavřeného jen v církvi ve svatostánku. Ale ty jsi i venku ve světě, na ulicích, mezi lidmi i v novinách. Teď jsme viděli, že všechno na světě nám může být modlitební knihou, dokonce i noviny a statistiky. Vše na světě musí být seismografem, kterým my reagujeme na své bližní, na jejich potřeby, touhy a starosti. Ježíši,
Dej, ať život ve světě s jeho osudy, katastrofami, zlem vidíme pod tvým křížem. Ať víme, že musíme na svém těle protrpět to, co chybí na tvých bolestech pro vykoupení světa. Amen. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán. Nezapomeň na tu chvíli, kdy ho všichni opustili. Byl jsi tam, když byl křižován můj Pán.